Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího podcastu Alice Czech. Moje jméno je Honza Březina a dneska je tady to, na co se určitě těšíte. Power Beats Pro. Takhle vypadají ty sluchátka. Je to věc, která se pomaličku dostává na trh. V tomhle okamžiku je k dispozici jenom tahle černá barva na objednávku. Mně se je podařilo úplně náhodou koupit ve Spojených státech. Tak jsem je přivez, vyzkoušel a teď tady pro vás mám svoje zkušenosti. Takže o co jde? Jsou to plně bezdrátový sluchátka, což znamená žádný kabely, nic. Je to čistě bezdrátová záležitost, takhle vypadají. Jsou to sportovní sluchátka, což znamená Apple svoje Airpody nedělá jako sportovní, dělá je jako lifestyleové sluchátka, nemají odolnost proti vodě, prachu. Tady ano, ty sluchátka jsou odolný proti postříkání vodou, což znamená nejsou na plavání, ale když zmoknete, když venku poběžíte, jsou v pohodě. Jo? Mají ten klasický Powerbeats systém, což zná. Tady máte tu nožičku, která se dává za ucho a strčíte do ucha a je to. Takhle to vypadá v praxi. Jsou to špunty, nejsou to pecky jako AirPody, jsou to špunty, takže si je dáváte dovnitř do ucha, co to jde. Máte k dispozici tři různých velikosti, jasná věc, to by nikoho asi nepřekvapilo. A díky tomu systému s tou nožičkou extrémně dobře držej. Ať budete dělat jakýkoliv dynamický sport, je to úplně jedno. Můžete skákat na trampolíně, jezdit na kole, běhat, skákat, whatever. Ty sluchátka se v tom uchu ani nehnou. Jo? Drží to jednak ten špuntík v tom uchu, zároveň to drží ta nožička. Za mě úplná pohoda. Samozřejmě, ta konstrukce má i svoje nevýhody, takže aby se jim to vešlo do toho pouzdra, tak to pouzdro je mohutný. Když tohle to vezmete, tak je to dvakrát větší než Airpody a když tohle nosíte v kapse u kalhot, tak vypadáte jako, že jste buď hodně dobře vybavený samci, anebo že jste blázni a něco jste ukradli. No, takže nejsou to sluchátka, které by byly úplně na takový to jako každodenní nošení z mnoha důvodů, krabička je jeden z těch důvodů. Když už jsme u té krabičky, plást, eh, nic speciálního, nabíjení Lightningem, což pro nás, pro Appleisty, asi není problém. Já bych radši viděl USB-C, ale Lightning dobrý, furt lepší než micro USB. -čko. Otevřete ze předu, jsou tady sluchátka, které samozřejmě skvěle držejí, drží to tam magnet, takže to není problém. Ty sluchátka tam krásně padnou, takže není problém, aby se dobíjely. dobíjejí se tady těma dvouma konektorema. Takže jakmile strčíte dovnitř, začnou se dobíjet. Krabička má samozřejmě diodu vepředu, stejně jako Airpody, takže vidíte, co se děje. Je to pohoda. Velký rozdíl proti Airpodům je, že Powerbeats Pro vsázejí na mechanický tlačítka, takže máte jedno tlačítko tady ze předu a potom tady nahoře máte hlasitost, nahoru dolů. Takže nemusíte pokřikovat na Siri, aby vám stišila hudbu nebo dala hudbu víc na hlas, ale máte mechanický tlačítka. Ty tlačítka jsou na obou dvou sluchátkách, a jsou zduplikovaný. Takže i když používáte jenom jedno sluchátko, tak vždycky máte ovládání hlasitost nahoru dolů a tlačítko, kterým pouštíte písničku, zastavujete písničku nebo přijímáte hovor nebo odmítáte hovor. Jo, na druhou stranu to podporuje takovýto zavolání na Siri, takže pokud chcete, já ho tady teď nebudu dělat, že bych si ji zavolal, natáčím na iPhone, ale i tato možnost tady je a za mě jsou ty sluchátka v tomto ohledu úplně Úplně v pohodě, já je tady takhle zase vrátím do krabičky. Co se týče výdrže, tak protože jsou ty sluchátka větší, tak mají v sobě větší baterku, než co mají Airpody. Takže vydrží realisticky takových 6 až 7 hodin hraní, bez jakýhokoliv dobíjení, což je super. Ku podivu, přestože to má takhle mohutnou krabičku, tak včetně krabičky to dává 24 hodin, což je to samý, co Airpody s výrazně menší krabičkou, takže je vidět, že sice udělali obrovskou krabičku, ale do ní dali malou baterku. Takže 24 hodin je takový jako standard v této třídě, není to ani bomba a není to ani málo. Já si myslím, že většině lidí to bude stačit a je strašně příjemný to, že opravdu dlouho můžete hrát bez jakýhokoliv nabíjení. za mě osobně spíše je problém v tom, že pokud nejste zvyklí nosit, nosit braille, tak po pár hodinách, aspoň mě, začne tlačit ta nožička za tím uchem. Jo, takže to je možná trošičku otázka zvyku. Já musím říct, že po 14 dnech jsem si úplně jako nezvyk, ale na ten sport je to strašně praktický. Takže za mě sportovní sluchátka tohle jsou rozhodně lepší než Airpody, které nejsou určené na sport. Když to srovnáme s ostatníma sportovníma sluchátkama, tak jsou výrazně menší a kompaktnější v uchu než Sound Sports Free od Bose. A navíc samozřejmě výrazně líp drží díky té nožičce. Když to srovnáme s Beoplay nebo Bang Olafsen E8 Motion, tak zase tohle to líp drží, ale je to mohutnější a tlačí vám to za tím uchem, takže vyberte si, co je vám příjemný. Za mě ta konstrukce je jako velmi dobrá, zejména pokud děláte dynamické sporty, tak vám já radost. A má to samozřejmě párování tak, jak byste ho čekali, takže jenom vezmete, přiblížíte k Applemu zařízení, ťuknete, spáruje se to, je to easy. Jednodušší to fakt být nemůže. A tohle je nádhera. Jo? A nepotřebujete žádný speciální software, všechno to krásně funguje, je to paráda. V tomhle ohledu tomuhle nejde nic vytknout. No a teď se dostáváme k tomu, na co asi všichni čekáte, a, a to je zvuk. Prosím vás, jsou to bíci. Bíci jsou vody jak živa známí tím, že dělají silný, výrazný basy. Musím říct, že když tohleto jsem si poprvé dal do uší a pustil jsem to, tak jsem měl pocit, jakože že panda velkých černochů na mě začala ze všech stran řvát. Bylo to, jak kdyby koločtočáři přijeli do města. Těch basů je tam fakt hodně. Nejsem na bíci zvyklej a musím říct, že je to teda jako neuvěřitelně mohutnej, hutný zvuk, kde ty basy jako výrazně dominují nad středama a vejškama. Pokud bych tohle si měl pořídit jako každodenní sluchátka, tak bych to asi fakt nedal a musel bych na ekvalizéru stahovat basy, co by to šlo, aby se to vůbec dalo poslouchat. Já jsem zvyklej na, na Bank Olafsen, který je hodně neutrální. Mám tady teďko sluchátka od AKG, které jsou krásně neutrální. Bouzy jsou v pohodě. Tohle to je prosím vás jako těžká, hutná, černošská hudba, ty to do vás prostě drtějí, takový ten rap, jako prostě to je... No. Na druhou stranu, když se nad tím zamyslíte jako nad sportovníma sluchátkama, tak tím, že jsou to špunty a jdou do uší, tak izolují víc než Airpody, což jsou pecky, které jsou jenom jako položené na uších. Takže vás hodně odizolují a ta spousta basů vás žene, ta vás úplně pohltí, úplně vás to odizoluje od vnějšího světa a žene vás to dopředu. Takže pokud chcete používat sportovní sluchátka, který, který vás odizolují od vnějšího světa, úplně vás odříznou a poženou vás za nějakým výkonem, tak pak tohle to může být jako velice příjemný. Pokud máte rádi hodně basů, nebo možná ještě víc než hodně basů, tak to pak můžete používat jako každodenní sluchátka. Pro mě jsou tohleto první, první bíci. takže jako nemůžu srovnávat, ale když jsem se třeba bavil s Filipem, ten to mohl srovnávat s Powerbeats trojkama, původníma, tak říkal, že tady je snad těch basů ještě víc, a než, než kolik bylo v té předchozí generaci. Takže je vidět, že se za ty basy nestyděj, patří to k té značce, je to tam. Jo? Za mě tam zanikají středy a vejšky, protože ty basy to prostě všechno přebijou. Jakmile ty basy trošku stáhnete, tak jsou to jako příjemný sluchátka, který hezky hrajou a odpovídá to té ceně, která není nejnižší, ale zase jsou to jako odolný, skvěle konstruovaný sportovní sluchátka, který mají opravdu hlasitý, výrazný zvuk, mají obrovskou výdrž bez, bez toho pouzdra, takže pokud je opravdu chcete běžet daleko nebo jet daleko na kole nebo něco podobného, tak budete nadšený. Tím, že jsou to špunty do uší, tak nemáte třeba problémy s větrem. Uh, má to handsfree, který je takový průměrný. Je, je o trošičku lepší, než co třeba nabízí Bose, ale rozhodně se nedá srovnat kvalitou zvuku s tím, co nabízejí Airpody. Takže pokud hledáte jako handsfree, primárně handsfree, tak tohle není dobrá volba. No a to je za mě k těm sluchátkům v zásadě, v zásadě všechno. Já nedokážu úplně říct, a že bych byl zklamaný a nedokážu říct, že bych byl nadšený. Jsem nadšený z konstrukce těch sluchátek, protože pokud hledáte něco na sport, tak tohle jsou za mě v tomto okamžiku nejkomfortnější sportovní sluchátka, co můžete mít. Skvěle držej, dobře hrajou a v pohodě. Pokud ale hledáte univerzální sluchátka, který kromě sportu vám budou sloužit i jako handsfree a jako poslechový sluchátka, já nevím, v práci a podobně, tak já bych vám tohle to nedoporučil, protože jednak ten zvuk je opravdu hodně přebasovaný a, a druháka jsou to opravdu jako sportovní sluchátka, takže třeba v kombinace s brailem a nevím, musíte vyzkoušet, jestli vám sedne ta jejich nožička a nožička od vašich brailí a podobně. Takže jako má to, má to svoje limity, prostě jediný dokonalý sluchátka na všechno neexistují. Ale pokud hledáte sluchátka, který vám utrhnou hlavu a doženou vás do cíle, s tím nejlepším sportovním výkonem, tak tohle přátelé můžu doporučit. Pokud se chcete na cokoliv zeptat, na jakýkoliv srovnání s kterýmakoliv jinýma sluchátkama, který jsem testoval, klidně mi napište dolů do diskuze. Pokud máte jiný oblíbený sportovní sluchátka, napište mi dolů do diskuze. Já, já mám na testování další sluchátka, který teda zrovna nejsou sportovní, ale to nevadí a snažím se jako kumulovat a, tu zkušenost abych mohl porovnávat mezi sebou, takže každý dobrý typ se bude hodit. Přátelé, mějte se krásně a zdravím z Arménie. Ciao.